Roberte, mohl bys pro mě něco udělat? Jasně, o co jde? Prosím tě, mohl bys mě připravit o panenství? Proboha, proč já? Já jsem tvůj bratranec. Nezlobte se, prosím vás. Ježiši, moc mě to mrzí. Pane ministře. Ježiš, prosím vás. Nezlobte se, mě to hrozně mrzí. A například vy, když máte takhle roztažené na široko nohy a rozvalíte se, ukazujete světu, že se nebojíte. Je to typicky samčí rozvalení se. Choulostivá místa jsou nechráněna, tudíž jakoby vystavena na odiv. Jedinec ukazuje svoji sílu a moc. Tak, nemáchej tolik rukama všude. A ti nelítají nad bradu nebo dolů. Pod pás, víš? Měl bys přijít k nám na kurz. A tady chci slyšet mluvit tvoje tělo. Chybí mi lidský pohlazení, kotě. Jak jste se sem dostala? Maruško, co tady děláš? Ty, takhle krásně jsem se nevyspala už hodně dlouho. Ano, všichni říkali, takže si pomohla. Frkáš to jako půl. Zabijte se v tom. Mohla byste mi poradit, která z těch 3 práce je na důležitě. To ti vlastně umřel. Manželka. Nepotřebuješ hodního chlapa. Jo, teda potřebuješ jako sůl, ale to neoceníš. Mužům musíš způsobovat starost, aby tě se nenavěli. Jinak na tebe zapomenou. A to neumí. A už se to nikdy nenaučí. Dávej před sebe ručičky. Ručičky před sebe. Natlučeš si. Dodnes jsem se nenaučila dávat si ruce před sebe. Padám a vůbec se nechráním. Můžu vám nějak pomoct? Tady jsem se poprvé miloval. Mně bylo 16 a jí bylo 25. No, nemusíš mi to popisovat. Pyžamo? No, kdyby bylo lepší asi. Pantofle? A přijde, že to zvážně. Nechceš mít proto, že nemůžeš žít.
16. Některý pavouci se v průběhu vývoje zmenšily natolik, že jako sousto vlastně už ani nestojí za řeč. Počkej, Karolino. Kam jdeš? Stalo se něco? Karolina. Patricia, lassen Sie ihn. Ich wusste, dass Sie ihn wieder trösten werden. Sie kennen doch nicht meine Autorität untergraben. Už několik dní ses neozval, co je s tebou? Uvidíme se? Tak se ozvi, pa. Ale teď to chci vrátit, já ho chci zpátky. Ale nechceš jeho, chceš nějakou svoji blbou romantickou představu o něm. Co je na tom špatně? Ale to je chyba, ty chceš všechno najednou. Lásku, vášeň, intelekt, 3 v jednom. Ale to nejde, 3 v jednom to je jenom šampon. A pak taky Otec, Syn a Duch Svatý.